dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle Čau, já vás zdravím po hodně dlouhé době u vlogu a u videa hlavně. Nevyšlo asi 2-3 měsíce, počítám. Víte se proč, možná to bude v jiném videu, ale prostě já vás vítám u vánočního vlogu, který jsem vám minulý rok sliboval. Když jsem natáčel rozbalovačku těch vánočních dárků, co jsem dostal, tak jsem vám sliboval ještě to vánoční vlog, tak tady to máte, užijte si to a teď počkejte, já se trošku zušlechtím a pak se vám ozvu. Zatím čus. Tak já už jsem oblíklej, zušlechtěj tak trošičku a teď jsme právě dávali zápas ve FIFA 18 a dopadlo to takhle. Proti bráchovi, tomuhle tomu jsem vyhrál 3-2 Sparta versus FC Basilej. A teď mají ty statistiky, jo? Střel já bych měl 16, on 17. To neřešte, prostě, jo? Jsem bohu do televize. Střelí na bránu, jsem lepší. Prostě je to výborný. Jako se ještě půjdu uklidit tady tu postel, v který jsem si konc spal, protože tady je tady ta postel, tu možná znáte, tady tu, a ty spí máma s bráchou. A vždycky táta musel spát na zemi, protože na té posteli se určitě všichni nevyspíme. Tak teďko jsem se rozhodl, že budu spát na zemi, protože je to opravdu výjimka, že se to fakt, se fakt dobře spí. Takže teď to musím uklidit, vodní sto, dobrý. Teď to musím uklidit, vodní sto vedle a až si sám ozvu. Dám ještě, se dám zatím ještě ozvu. Umístil jsem krásný kameru, abyste viděli, jak to tady uklízím a jdem to uklidit, takže sledujte. Jsi pre mě best, oh, nikdo tě nenahradí, best, oh. Tak, postele hotová. Tak takový páčko brč. Tak a teď jediná věc, ještě uklidit tuhle postel. Tu ještě musíme uklidit. Takže je to náročný. Jsi pre mě best, oh. Nikdo tě nenahradí, best, oh. Tak, všechno je uklizený, připravený a teď vám konečně můžu říct plán na dnešek. Plán byl takovej, ráno jsme vstali, uklidili jsme postel, co spal, tuhle postel jsme uklidili a potom teď se budeme nasnídat. Potom tak po půl 11. vyrazíme za mámou, protože potřebuji moc do práce, takže jedeme za ní. Přejedeme domů, nevím kam půjdem. Tak pojedeme za ní pomocí. Potom přejedeme. Vlastně budeme tady doma čekat do nějakých 6-7. Budeme už tak pomáhat připravovat. Budeme vlastně zdobit stromeček, já jsem zapomněl, budeme zdobit stromeček. Ano, nezdobili jsme ho včera, zdobíme ho dneska 24.12. Já se pokusím, aby tenhle vlog vyšel teda nějak jako to vydat a sestřídat to ještě dneska. A vyšlo by to hodně pozdě. Takže nevím, když tak bych to nechal na 25. až. Ale to je vedlejší, takže teď konc. Já jdu udělat snídaní, takže nám udělá čaj. Takže co víc si přát, takže já nám udělám krát nějakou snídaní. Nějaký jídlo a prostě nějak si to z toho bude, takže zatím. Já už jsem překročil o tak čtvrtku dne a už jsme u mámy v práci, teď tam akorát musíme dojít a ozvu se vám až doma, takže snad to bude v pohodě, jdeme moc mámě, možná uvidíte, neuvidíte, protože
nebudu moc náčet, uvidíme se prostě doma, tačím, čau. No, takže já už sám jsem se vám konečně ozval, je hodin, je přesně 3 hodiny, je přesně 15:00. A já jsem se ozval po hodinový době, protože jsem se vám ozval někdy v 11, teď zase jsou 3 hodiny, protože jsem zapomněl, A za druhý nebylo jakoby co natáčet, protože jsem tam jakoby dlouho byl. A vy si se divíte, protože je ta postel. Tak to je tím, že mi šlo tý stromeček. A už se tam připravuje polívka na večeři, takže tím je to v pohodě. A já mu to natočím ještě nějaké přípravy, jak vlastně to probíhá a už je sám ještě ozvu. Takže jo, my už jsme u konce dne, my už jsme teď konc po večeři, už jsme rozdali dárky, bylo to senzační. Já vím, že jsem vám toho moc neukázal, ale za prvý bylo to hrozně moc, za druhý zapomněl jsem na to, což je ten hlad z hlavních důvodů, a jsem tam prostě nechtěl moc natáčet, takže se vám moc dělám až teď a nebuďte zklamaný, všechno, co jsem dostal, uvidíte ve speciálním videu, který natočím jako minulý rok, a snad se nám to bude líbit, protože fakt nevím, co z toho vlogu bude. Já když tak se dneska vrhnu na stříhání tohoto vlogu, uvidím, jak to vznikne. Pokusím se tady se udělat novou tvorbu. A jestli to nebude nová tvorba, tak se omluvte, ale pokusím se udělat novou tvorbu. To znamená, že to nemusí, ale může vás to překvapit a nemusí. Takže je to konec z Vánoc 2017 a já vás se vás budu těšit u dalšího videa. A omlouvám se, že ty kozlova nevycházely videa, protože jsem to, možná to natočím ještě zvláštní video, takže mějte se, užívejte si zbytek volna ve škole a mějte se a čau.